Lidi, dneska budeme utíkat z vězení, jelikož nás tady zavřel takovejhle labubu plišák. Tak co, kluci, jdeme utíkat, protože já tady nechci být, koukej, jak je vošklivej. Jo, tady fakt taky nechci být a hlavně ty jeho zuby, to je hrozný, co když nám ukousne prdele. No. Labubu hnusák jeden. Lakingu, pojď za náma, protože je s náma nějaká bacon noobka hnusná. Asi tak... Ona chce být Amy, to je nějaká wannabe Amy. No, Amy je jenom jedna. Jako já bych rád šel, kluci, vy mě nepustíte. Klikat, no. Lakingu, pojď za mnou, pojď za mnou. Ty kráso, kluci, já doufám, že tady nepotkám, protože on je fakt hnusnej, ten plišák. Kámo, kluci, tady je nějaká láva, bacha na ní. Lava chicken. Jo, to jsem viděl, Lakingu, to je dobrý, já jsem byl na tom filmu s Pepisem, který tady Počkejte na mě, já jsem ještě vzadu, počkejte. Kluci, tady jsou další labubu plišáci. Kamen na Lakinga, fuj, labubu jedna. Koukejte, fuj, ty jsou hnusný, ten červený je vošklivý. Jdeme od toho pryč. Já doufám, že to bude nějaký fialový labubu. Tamhle jsou labubu Tady jsou už. obrovský labubu. Ne. To je jaký medvídek labubu. To vypadá jako palapim, palapim. A týpek běží jak moje máma po noční. Ty kráso, on běží za mnou. Já si divím, že se kluci vůbec vejde na ty schody, ten labubu. Hnusnej. On na mě řve, spadnul. To je noob, on spadnul. Tak to mám vyhraný, let's go. Jsem tady v té šachtě. On je ale úplně tlustej, on je tlustej, jako bouchal. On je tlustý jak Mormex hlavně. Jak Nějaký medvídek, co to je za medvídka lidi, co to je? A on nás zabíjí ten medvídek, protože mě nic neudělal, asi já se s ním bavím, to je asi hodnej. To je můj kamarád asi. Tak jdeme. Ty kráso, kluci, co tady je dál? Ok, tady je skibidi toaleta. A tady jsou další labubu hnusný, fuj. Lakingu, koukej se na něj, tady je, hej, už teď kopeme. Schválně lidi, napište dolů do komentáře, jestli máte doma labubu plišáka, teda ne, ani nechci, protože za to, že nás zavře, tak si ani jednoho nekoupím, co vy, kluci. Je láva. Já bych dělal fialového labubu. No já modrýho bych chtěl, maximálně modrýho bych jsem si vzal. Já bych chtěl toho černýho, kluci. Nebo to tralalelo tralala labubu, kluci, ten je taky hezký. Tak pojď, Lakingu, a se mi tady už dáme. Tralala, labubu, chápete? Jo, chápu to, Lakingu. Ale pojďte, kluci, my tady čekáme. Mormex, se to propadlo po tebou, jak jsi tlustej. Ty kráso, ale... Kluci? No jako... Tady Ježiš, tady nějaká koule. Ne. Sebs, ty spadnul s Lakingem. Já to srandu, jako... No, já to nemám, to je hrozný. Hej, jako přestaň, Mormex, jdi. No musíte, tady na ty, musíte rychle, no, protože oni se jinak rozbijou. No, Ladex na to šlápl. Ladex se na to šlápl, určitě. To není pravda, Mormex na to šlápe, koukej, on tady schválně stojí. Takhle rychle vidíš, takhle na rychlovku musíš. Jo, já už jsem tady. Nice, let's go. Konečně. Tady jsou naši labubalci hnusný. Labubu. A tady je koule, pozor, tady se valí Mormex. Ježišmarja. Lakingu, pojď, my tady čekáme na tebe, neboj. Já tady... Já už jsem, já to neumím moc tenhle park, mi to dneska vůbec nejde. Ne, prosím, to zajde Mormexe. Ne, škoda. Ne, vás to nezabilo? Mormexe, co děláš? Ale co děláte, jste úplně noobové, ale co? Tady jsem není. viděl to, že oni to prodal takové. Jo, to nezabilo. Cože? Vy cheatujete, kluci. Jak to tam zabilo, kámo, vás? Kámo, vy cheatujete. My to máme asi naopak, až že vidí jinou tu kouli. Jo, my to máme jinak s Lakingem. Tady jdeme. Co je tady? My dva jsme signál. Ne, labubu! Kluci, tady další labubu hnusák. Já jsem umřel na labubu. Ale to je hnědej, ten je hrozný, jako labubu hnědej je úplně hrozný. Kluci, on mě zatknul zase ten nubák. Ten zelený labubu je lepší. Jo, nejlepší je modrý, protože ten vypadá aspoň dobře. Ale však modrý, no ten nevím jestli existuje, to jsme zatím nepotkali žádnýho modrýho No to je nubák, on zase mě chytil. Aha. Buď ticho, Lakingu, ty stejně si největší noob tady. Já už na vás čekám, jsem tady už první a čekám na vás, na všechny. Ty kráso, já jsem ho trošičku tak... Ne, on mi je přímo v patách. Ne, on je... Jak to, že je tak rychlej, prostě, to je úplně nubák. Mormexe, já už vím, Mormexe. Jako Lakingu. Mormexe, pojď, to zvládneš. Jsem tady, Lakingu, ahoj Lakingu. No, mě furt zabíjí, kluci. Jsem moc pomalej. Nebo počkáme na ně. Počkáme na mě. Hej, Ladixi, už pojďte, vy jste úplně nubáci všichni. Jo. Kluci, už tam běžím za vámi. No, já tě zatím nevidím. Let's go, jsem tady. Ladix zase ty už jdou. Kdo tam bude první, kdo tam bude první? No, Ladix, zase myslím, že Ladix. Max Verstappen se řídí. Já jsem nejlepší parkouru, tak jdeme. Ach jo, Sebstry by byl dříve Sebstek, tak se s ním dám pusu.
Cože, Lakingu, fuj. Já vím. OK, tak jdeme nahoru. Když to se nějak jako propadá. Já nevím, jako s klukama to je taky divný, já spíš holku mám radši. No, to je normální míra. Ale jako mám radši sepsty, než vy dva, vy jste úplně nubáci. Buď ticho, ty fialová zrůdo. Koukejte, tady jsou 4 labubáci. To stojí 99 robuxů, to je mega drahý. OK, já dám energy drink, jakože asi by mi to mamka má nedovolila asi dát energy drink, ale tady si to dám, protože rychle utečeme. To je starší jak já, mě. No ale jsi široký jak Mati, já to nechápu, Sepsi, jak může být tak široký. Já jsem nasvalený. Jo, tak to určitě, ty nevíš ani co to je fitko. Vím. Fuj, ale si prdl. Buď ticho, to není pravda, Lakingu. Paš jak nějaký smradlavej dinosaurus. Buď ticho, ty široký, však se ani nevěříš do šachty. A kde je Mormek, ten jak je tlustý, tak už se tam dokutálel, nebo co? Mormek si jde si. Já kámo nemůžu zmáčknout to tlačítko, aby jsem ten... Kluci, proč tady je, můžeme jít normálně nahoru? Tak jdeme? Asi normálně jdeme. A tady jsou zase ty hnusný labubu, Sepsty, koukej. Fuj. No Lexi, asi musíme počkat na kluky. Asi jo. Lakingu, hele, mám nápad, zavoláme Siro Jakario, aby je sklidnil ty jako hnusný labubáci. Protože kluci, my se bavíme se Sirem Jakarim a vy ne. Já taky. Tak kluci jdeme, Mormek se někde ztratil, asi ho už chytil ten labubák hnusnej. Jako, já se nedivím, že labubu mega nebezpečný. Mormex mi vůbec není líto, protože Mormex je strašný nubák, kluci. Přesně tak. Věděli jste o tom, že Sir Jakari se zná s Coca-Cola labubem? Co? No ne Coca-Cola. A to bych docela chtěl, to by mi nevadil jako. Ale Sir, já můžeme zavolat Lakingu, protože my se bavíme se Sirem, jak je jediný, protože oni jsou nubové. A můžeme mu zavolat a on přece řekne mu, aby nás nechal bejt. Jako mohl by, to je pravda, ale jakože, nevím, je to všechny divný, jakože otrava takhle Sira Jakario. Vem si, že Sir Jakari třeba teďka točí videjko nějaký. Asi jo, no. Ale tak radši ho nebudem otravovat, ale kde je ta poslední, jako já tady vidím jenom 2. Tady jsou nahoře a ještě nahoře nějaká jedna, mám pocit. Jo, ještě nahoře jsem viděl jednu. A jo? já už mám, takže já jdu zpátky. Já už to mám taky, takže let's go, mám to a jdeme. No kluci, musíte na mě počkat. My počkáme, neboj. Jo, jsme, protože tady je větrák za námi. Úplně rychlej. Já úplně, to je jak kdybych dostal speed potion v Minecraftu a tady jsou další ty hnusný labubu. Oni jsou úplně hnusný, já je nesnáším, ty labubu. Já taky ne. Jedinýho, kterýho mám rád, tak je ten modrý, a ten na mě neudělal, naštěstí. No ten modrý, já nevím, já radši toho fialovýho teda jako. A nebo jako fialový je taky dobrý. Proti, ale fialový je možná lepší jak ten modrý. OK. Hoši, asi teďka musíme asi zabít tady toho hnusnýho hnědýho. Ten hnědý je nejzlejší, já ho fakt nemám rád. Co ty, Lakingu? Fuj, tenhle labubu. Protože tady ten nás zavřel. Ten nás zavřel, tady ten hnusnej. A je tlustý jako taky pěkně jako. Možná třeba, jako třeba ten zelený a tam ti další, tak to byly hrozně hodný, ale tenhle je úplně zlej. Přesně tak, ale já už... Já burgery. Já nejstřílím ananas a rajče. Pizzu. Tu máš, nice, zabil jsem ho, kluci. Já střílím cheeseburgery z mekáče. On se zase bugnul ten labubu a už na mě chodí. Já už jsem ho, kluci, zabil, tak já jdu tady čekat ven, tady u těch popelnic. Už jsem zabil labubu. On se odpálil, to je vtipný, haha. To je pěkný noob, Lakingu. Tam je tak. To je klouzačka dolů, kluci, jdeme. Kluci, počkejte, po mně ještě jde ten zlý labubu. Wow, ty krásono. Ježišmarja. Wow, let's go. A proč jsou jenom tady ty, hej Lakingu, vidíš. Ty jsi tady už taky, Lakingu, nebo kde seš? Wow, já dostanu nějakou pružinu za let's go, mám nějakou... Vladek si dívej, já ti ukážu překvapení. Vladek si dívej, jo. Koukám. Za chvilku tam budu, jo. Sepsty. On je tam na té kouzačce. A jo, Lakingu, tak to tě nevystřelí, bohužel, to bych musel dělat od začátku. Lakingu, jsi tady, pojď za náma. Já se omlouvám, je to nejelo, tak klouzačka, já jsem asi na tu klouzačku moc tlustej. Lakingu, tak to zhubni. Tady jsou nějaký dveře. Ale jako já jsem hubený, ale ta klouzačka prostě nevím, ale si řekla, že prostě jsem tlustej, i když jsem hubený, chápete to? Já lítám, kluci, tady jsou lasery, ne, ty nemám rád. Mě ty dveře nejdou otevřít, vole. Musíš na ně kliknout, nemusíš klikat jenom na tu. Wow, už tady nahoru. Pane, šílený lasery. Ty kráso. Ty kráso. Nice, let's go, jsem tady. Dali ty desy, já tě tam vidím, Adixi. Já už jsem tady, čau. Kde jsou nějaký klády? Klády?
Kde jsi? Tady jsou nějaký bombokládi. Ukaž nesu klády. Tung Sahur? A jo, klády. A kde je Sepsty vůbec? Já nevím, kde je Sepsty. Sepsty asi unesl. Sepsty seš tady, nebo tě unesl Labubu? Kluci, Sepsty neodpovídá. Ne, to mi neříkej, že ho unesl ten hnusný Labubu. Ono unesl Labubu. Ale jak je to z nich? Můj nejlepší kamarád Sepsty. Sepsty. Jo, ne Sepsty zrovna, proč zrovna Sepsty? Proč to nemohl být třeba Mormex tlustej? Nebo Pepis, spíš Pepis. No, protože Pepis se bál, on nešel s náma vykrást ty Labubu plišáky. To je Labubu. To je Labubu final boss. OK, jdu ho zabít. Tak to vypadá mega cool. OK, jednu má skoro dole, to jeho rameno. Bum, ještě jednu, pojď. Ne. On je úplně OP ten Labubu robot. Co to je za OP robota, ne? On mě zabije za chvilku. Yes, jednu ruku má dole. Pojď, já mu dám ještě tu druhou mu dám hezky, takhle bum. Jednu ruku má dole, pojď tu druhou. Prosím, já to chci zahojit, já ho zabiju. Pojď, já budu největší Sigma. Lidi, dejte like, abych ho zabil na poslední ránu. 3, 2, 1, teď. Boom, let's go! Jo, já taky, nice. Kluci, tady to si zaslouží like a odběr na tenhle ten kanál, protože my jsme mega dobrý. Pravda. Ještě utečíme, pojďte. Pojďte, rychle utíkáme. Tady autem, jedeme pryč. Jupi, jedeme. Rychle, proč to nejede? Let's go, jedem. Nahoře helikoptéra, pojďte. A jo, tady ještě, ježíš, tady další parkour, ale už jsme pryč od toho Labubu hnusnýho, naštěstí. No. To je tak dobrý. Nahoře helikoptéra. To utečeme do našeho městečka. Let's go, jdeme. No konečně, já už počkejte na mě, kluci, vy jste rychlí hrozně. Ne, já spadnu. Tak počkej, Mormexi, na nás hlavně. Počkej hlavně na nás, my jsme noobové. Já jsem spadl, jo. To zvládnu, jsem největší dobrý parkouru. Nice, jsem tady. Ne, já jsem spadl. Přesně tak, Mormexi, buď radši ticho, protože ty sice seš tady nejdřív, ale tak ty hraješ každý den parkouru Roblox. Já už jsem tady. Let's go. My na rozdíl od tebe s Luckingem trénujeme Italian Brain a letíme, kam letíme, co to je? Tak to já nechci nikam. Já neletím nikam. Let's go, letím pryč. Nice, kluci. A vy nezapomeňte hodit like a odběr a podívejte se na další skvělý videa.